Obec Fukov zanikla v roce 1960. Její zbytky najdete na konci světa ve Fukovském výběžku, což je výběžek výběžku Šluknovského. Před válkou tu žilo nějakých 600 obyvatel, kteří byli kromě jiného kameníky. Poslední budova, která šla k zemi, byl kostel svatého Václava. Pak tu dlouho, jak se říká, byly lvy. V posledních letech se město Šluknov o tenhle zapomenutý kout začalo sympaticky zajímat, přibyly informační tabule, v rámci možností byl obnoven hřbitov a vzniklo tak vyhledávané pietní místo. Zatím posledním aktivem je budování nové cyklostezky, která povede do obce Království. Už teď je zrekonstruovaná ta část, která vede přes pro Německo ikonickou říčku Sprévu a přes most, pod kterým jezdí německé dráhy. A ano, je to ten most, po kterém do Čech vstoupil v 38. Hitler.